Ahoj, já jsem Martin Hlaváček a rád bych vás pozval 20. října do divadla ve Slaném od 7:30 večer. Bude se tam konat dobročinný koncert pro Verunku. Ta se narodila jako zdravá holčička. Potom ale v 10 letech šla na banální operaci. Z ní se vrátila bohužel téměř slepá a hlavně mentálně na úrovni 2letého dítěte. Rodiče teď ale nemají prostředky na to, aby Veronice koupili elektrický invalidní vozík. Tím, že přijdete na tento koncert, můžete právě podpořit nákup tohoto vozíčku. Přijďte všichni, protože sami nevíte, kdy i vy budete potřebovat pomoc ostatních.